Ahoj děti, prosím, otevřete si učebnice Matýskovy matematiky na straně, která je nadepsaná čtyři, prázdný čtverec, a podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání, anebo spíše vy nejdříve přečtěte zadání. Jak jste to přečetli? Nakresli Ovály, ale pozor, v těch oválech musí být čtyři muchomůrky. Pojďme se nejdříve podívat tady na tu animaci, jak to vyřešil Matýsek. Tak v oválu musí být čtyři muchomůrky. Jú tady jich roste. Tak a teďka ovály. Tady je ovál, přepočítám 1, 2, tři, čtyři, to máš dobře, Matýsku. 1, 2, 3, 4 muchomůrky zase správně. Další ovál 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 muchomůrky a ještě tady čtyři. 1, 2, 3, 4, ano. A ještě čtyři muchomůrky. 1, 2, 3, 4. Tak, podle zadání nakresli ovál se čtyřmi muchomůrkami. Matý se k vyřešil. No a my se podíváme tady na to. Máme tady také muchomůrky a máme také kreslit ovály se čtyřmi muchomůrkami. Já si myslím, že teď už to dokážete zvládnout sami. Přerušte si video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Prosím, dejte se do práce. Tak jak se to dalo vyřešit? Já dám takhle čtyři a takhle čtyři a takhle čtyři a teďka takhle a takhle čtyři a tady to není taková spíš rohlík než ovál. Tak, že to máte jinak? No tady v tom řešení to možná bude ještě jinak. No prostě, Každé řešení, které odpovídá tomuhle zadání, že v oválu jsou čtyři muchomůrky, je správné.